Čau lidi, vítám vás u Subway Sur. Řekni, když jsi to nahlas za prvé, dejte si to nahlas. A mám přestat s točením nebo ne? Napište do komentářů a pustím se do hry. Jo, já znám ten tutoriál. Já rád dělám takové bavolinky. Moc nestalo. Čus. Je, trochu zabugoval. Kdyby něco se nezabugoval, určitě nebo když jsem to buglo, tak trochu ani to buglo. Jo. Teďka jsem tady bugl, teďka jsem jenom mám hodně. Já jsem zvyklý tak to do boku hned. A mám přestat s natáčením nebo ne vy? Řekněte mě v komentu a je to pro mě jako smůla, jestli mám přestat s natáčením a jestli přestanu s natáčením, tak je. Jestli přestanu s natáčením, tak nevím, ale když tak s kamarádem přestaneme točit a jestli vy budete chtít, abych točil. Já to točení totiž nezvládám moc ani a jo doprava, jo, klidně, bum do hlavy, nevím, klidně. Pane bože, já to mám tak smutný dojem dneska. Tak spolevici šťastný. To překonávám. Ví. Oh shit, to jsem myslel. Tak za 2 klíče radši. Jo. Surf. Už chce, jo. To nemám šancu. Mám šancu nebo nemám? No, co říkám, nemám. Tak. Pro mě je to taková smůla, jestli nemám přestat s natáčením a je to krátké video, tak trochu. No, ne krátké docela, ale já chci nahoru. Mám 25 hlav, ne? Surf. Mám bednu. Tak to první. Sebe. Wii a boom. Wii a boom do hlavy. Tak. Nemám peněz, nemám. Byl sakra šťastný, když mám 1000 penězku. Kdo to si ty už zas? Že doháním nějak. Že zemřel, určitě. Určitě zemřela. Ojde. Jo. Čůžas. O jeden bych ho nedohonil. O 300 pryč, jo. Dobré, to už je dobrý, má 200. A pro mě je něco úplně, když přestanu točit, tak pro mě je to úplně fuj. Já jsem ho překonal. Ují. Překonávám aj někoho jiného budu. Moc někoho dobrého.
Tak, kolik jsem dohnal. Už mám stříbrný. Krutě, hned ze začátku. Okay. Budu riskovat. Doleva, no. Nemusím. Tak a jdeme. Tohle nedoženu. No. Co říkám, nedoženu ho. A ze začátku dobré. Kolik to bude? No to se opakuje. 270. Tak. Protahuju se a jdeme na to. Já jsem něco zapomněl. Home? Tancuješ. Takže no. Co to je za nováčka? To kašlu. Jeden spray. Ještě zlatý, ten jsem měl. Zívám, no, tak můžeme jít do toho. Kdyby někdo došel, tak susad doma něco a nikoho nezajímá, ale kdyby někdo došel, tak je to někdo od nás a tak nevím. Kdyby někdo klepal, tak někdo tam být kamarád, nejde. Jenom 20 times. Já možná dneska odhalím ještě moje pravé já. Každého zajímalo určitě, jak dělám výpadem, kromě mých kamarádů. Tak subaj, surf, napište mě do komentu, že mám přestat točit. Asi podle mě jo, když někdo nenapíše, tak to znamená odpověď ano. Jestli někdo nenapíše, tak nebudu točit vůbec, asi už. Budu v životě na této planétě. Zakopl. Jo. Krutě já. Tohle. 200 co? What? To bych nedoletěl. Teď to bych nedoletěl. Zakopl jsem, jo. Promiňte, kdyby to lagovalo. Jo, já jsem nedával pozor. Nebaví utráceč. Jo, to neprojím, to vím. What the hell? Já se doháním tohoto typu. Nestihl jsem to teď, ne? Nadáčíme 9 minut. To mám ukončit, jaký máme. Mohl a ukážu ještě dneska moje pravé já, tak zatím ještě jednou video vydám a zatím čekejte a zatím čau.